pondělí. Jsme fantastická čtyřka. Zůstali ti nejsilnější. Před vámi je druhá finálová vyřazovací hra. Každá chyba může rozhodnout. Dnešní rada bude v něčem speciální. Přichází porota. Jeden z nich skončí před branami finále. Tím, kdo jako první postupuje do finálové kmenové rady, je... Robinsonův ostrov. V pondělí večer na Nově.